Fé, Caio, continua. Sente que eu complica. Teďka červeně označený, tak ty musíme zničit. Bohužel je to tak, nic tím nenaděláš. Polej, zapal. Stačí do toho benzínu střelit pak. Dovolíš? Trošku bych to polil. Podlej to, tato. Aha. Se ti nějak zapalujou lejtka. Byla jí dozadu. Tady tady si vypadne. Super. Tohle je krásná pára, to si potom tam dám, až se mě odemkne. Tuhle tu zelenou, jo. Jo. Jo, se ti líbí. Jo. Jeden život, tak... Ať on není teď zbytečný, nepřijde. Pátky je prost. Oh, ty! Ty bych to neříkal. To budete muset hodně, hodně dobře zašít, aby vás nezabili. No, taky. Mají pít z vrchu. To bylo zlitá někam, jo? Jo, tady se dá vylíst. Oh, ty vole, ne. Schovej se, schovej se. Vlezli za náma, ty hajzni. O, to prčí. Sorry. Je to na vás, Oši. Ty za mnou prste? Ale tady na zemi leží uzina, zkus vzít. Pacha, to prdele. To jsem nečekal, že se tady objevil tak rychle. Ach jo. Je to na Forestovi. Stačí, když jenom odsaď utečeš. Těma moc nemusíš bojovat, stačí, když lezeš tady do nějakého auta. A zdrhneš. A zdrhneš. Jasně, třeba do tohohle. Nevko. Nevko. Vápni na to. Nejhorší auto, co si tam chci říct, ty vole. Nejdebilnější auto, co tam stojí. Ne, na to přes tí krátky to stačí. A bojí za hrdinu. Navíc to jediný přežil, tak je dobrý. No vidíš, ty jo. Znám zachránil. No, 24 tisíc. 25 tisíc. Ty jo, pěkně. A zase jsem to i zachránil, ty vidíš to.